jste asi. To mi to pošli. Odešli, tak Míša tady chtěl sbírat pusy, zkážu se aspoň ty kávy kouků. Máš to zlučit? No. Tady. Majo! A opuštěný Míša bez Máji. Stačí, vole, potřebuji ptát, vole. Ale ty chcete, kámo, ty vole, vole, že se budeme v píču a budu vodopády, jejný Niagary. Mamute, ukazuješ arslo! No to já, děkuju. Jo, ale mě mi stá, vole. Já! Co? Máš tínu? Debile, já to největší dívka z Děčína. Ale víš jak. Pozor, už tě nevěsta. Počkej, tebe jsem nemyslel. A dva kroky dopředu. Haute. Hej, tebe jsem fakt nemyslel. Fajt. Hej, fajt. Fajt tady. Nechám poslat tyhle videa. Díky. Já bych to udělal na YouTube, to vole. To každý vítězí. Miláne, nedělej mi do ní. Miláne, nedělej mi do ní. Jste možná i kurva. Májo. Jo, já si dám. Ty taky jo. Jo, já vole. Máš nějaký problém? Já nechci tady, jsi tady. No, čím se.